Krásný den, já vás opět vítám bez make-upu. Pokusím se moc nekřičet, protože mi spinká Lenka. Já tady mám tuhle krásnou Tati Beauty paletku, se kterou se dneska budu líčit, takže já se teďka rychle vrhnu na make-up, trochu to asi zrychlím a potom se podíváme víc zblízka tady na tu krásku. Protože je venku zima, moje pleť je teďka extrémně dehydratovaná, takže já začnu bází pod make-up a používám Bobbi Brown Vitamin Enriched Face Base. Je to jedna z mých úplně nejoblíbenějších hydratačních. A právě protože je moje pleť suchá a dehydratovaná, teďka vlastně jak se ochladilo, tak budu používat i hydratační make-up a já teďka testuju tenhle Fenty Beauty Hydrating Foundation a mám ho v odstínu 240. Já si na něj beru štětec 103, Definer Buffer od značky Zoeva a zapracuju ho do pleti. Já musím říct, že tenhle make-up hrozně pěkně voní a má stejnou vůni jako pro filtr pudr. Já musím říct, že tenhle make-up už nějakou dobu testuju a jsem velmi příjemně překvapená. Ten make-up má fakt nádherný finish a zároveň velmi dobře drží na to, že to je hydratační make-up. Dneska teda nebudu s korektorama experimentovat a beru si svoji osvědčenou dvojici, což je vlastně NARS Radiant Creamy Concealer v odstínu krém brille, který je takový meruňkovej a opravdu zakryje ty tmavý kluvy pod očima a přes něj dám Urban Decay Stay Naked v odstínu teda 30NN. A nejdřív korektor trochu zapracuju hlavně v té dolní části štětcem a potom ho začnu zapracovávat klasicky opět prsty. Jsem si vlastně dala samoopalovák, takže si musím dát trošinku tmavší make-up, než je moje pleť obličeje, protože zbytek těla mám poměrně dost opálený. Teď už si teda beru do ruky transparentní sypkej pudr od značky Hourglass. A zbytek pleti lehce zapudruju pudrem od MACu, je to teda Studio Fix Powder Plus. Tohle je teda odstín NC30. Co mi vlastně přijde skvělý na tom make-upu od Fenty je, že i když jsem ho zapudrovala, tak on si zanechává takový přirozený lesk, což se mi teda jakoby fakt hodně líbí. Teď už si beru do ruky bázi pod oční stíny, je to vlastně tahle dva v jednom od Makeup Forever, ona je to teda Lips and Eyes, ale ji používám jenom na oči, mě na rtech vysušuje. A báze patří na úplně celou plochu vlastně horního víčka, jak na to pohyblivý, tak vlastně na to místo pod obočím, protože přesně to místo pod obočím je místo, kde se nejčastěji obtiskává řasenka a když na něj dáte bázi, tak to můžete hodně omezit. Základ máme hotový, já samozřejmě úplně na konci dodělám tvářenku bronzer rozjasňovač, nějaký možná rozjasňující pudr ještě, ale teďka si vás přiblížím a vrhneme se na tu krásnou paletku. Já začínám odstínem Soot Matte, který dám vlastně do ohybu oka. I když jsem tu bázi vlastně nezapudrovala, tak ty matné stíny se naprosto krásně rozmazávají. V podstatě se rozmazávají úplně sami. Na ten samý štětec si potom ještě vezmu odstín Ritual Matte, kterým vlastně stmavím ještě o trochu víc ten vnější koutek. Hodně basic a hodně takový moje typický líčení, ale já se tam samozřejmě zkusím dát nějaký ty metalický. Odstín, který mě opravdu hodně láká, je teda Poet Sequin, což je vlastně taková fialová, ve který jsou fialový a modrý třpytky. Beru si klasický plochej 234 Lux Smoky Shader. Ty stíny v paletce trošku práší, mají nějaký prostě kickback a tenhle odstín vlastně posadím do prostřed víčka. Teď si do ruky beru relativně čistý nějaký blender a zahladím ten vrchní okraj. Teď si
teda beru ještě prst, abych dodala zpátky ty třpytky na to víčko. Já budu samozřejmě ještě blendit ten vrchní okraj, ale teďka tam chci právě jenom přidat ten třpyt. A jeden takový malý make-up trik, pokud chcete zafixovat třpytky na oku, tak si vemte do ruky fixační spray, zavřete oko a jemně oko popražte, potom chvíli počkejte, než to zaschne a to by vlastně mělo pomoct, aby v těch stínech zůstaly pěkně viditelné ty třpytky. Já si teď beru do ruky menší chlupatější štětec a beru si znovu světle hnědý odstín Soot Matte a opravdu jenom nepatrně do něj ťuknu a zahladím ty okraje, aby se znovu objevila vlastně ta světle hnědá. Snažím se tím štětcem příliš nepřejíždět ten fialový stín, protože chci, aby tam zůstaly ty třpytky, abych si je vlastně nesmetla. A ještě menším, preciznějším štětcem, tohle je nějaký od Anastasie z paletky, si beru tmavě hnědý odstín Ritual v matném finiši a ještě jednou stmavím ten vnější koutek. Už teda jenom zahladím okraje toho vnějšího líčení a vrhnu se ještě teda na jeden stín a mě strašně láká vyzkoušet buď Story nebo Soot, což jsou vlastně tyhle ty dva. Já to teda asi risknu s odstínem Story, doufám, že se to k sobě s tou vínovou bude hodit. Každopádně tohle je taková oranžová se zlatým leskem a protože to je metalická, tak já si na to rovnou beru prst. Nemusím se moc bát toho přechodu mezi tou oranžovou metalickou a tou vínovou, protože já doprostřed 100% budu dávat třpytky. A než se na ty třpytky vrhnu, tak ještě sáhnu vlastně do Color Story Aura a vezmu si ten sequin odstín, který má vlastně v sobě takový meruňkový, možná zlatý třpytky a ten dám do vnitřního koutku. Nanáším ho prstem a já musím říct, že na tom oku chytá takovej jemnej meruňkový nádech a myslím si, že to vypadá fakt pěkně. A teď už teda na třpytky, protože je musím samozřejmě taky vyzkoušet, ale nešlo by to bez glitter glue, protože nechci, aby mi ty třpytky opadávaly, takže já si beru do ruky právě glitter glue. A za mě snad asi nejlákavější glitter odstín, který tady je, tak je v té řadě Aura, protože má v sobě takový růžový, fialový, zelený, možná i modrý třpytky, je podle mě jakoby nejzajímavější. A já ho opravdu nepatrně nanesu, naťukám vlastně doprostřed toho víčka na tu bázi. Teď, když na to koukám, tak si nejsem jistá, jestli se úplně hodí tenhle ten odstín, takže já přes něj zkusím dát ještě ten glitterový Story, což je vlastně taková oranžovo-červeno-zlatá. Tak to se podle mě hodí o trošičku víc, takže já vlastně ten samý postup ještě zopakuju na druhé straně. Jak se dalo čekat, tak trocha třpytek opadala, ale není to nic hroznýho, takže já to teďka pokusím smést a dodělám spodní linku. Teď už si teda znovu beru menší chlupatější štětec a odstín Matte Soot a dám ho vlastně na spodní linku. Ještě naposledy si beru do ruky chlupatější štětec a začistím vlastně všechny okraje. Teď už si teda do ruky beru bronzer a beru si svůj úplně nejoblíbenější, nebo respektive jeden z nejoblíbenějších matných bronzerů, Bobbi Brown Golden Light Face and Body Bronzer a jak můžete vidět, tak je jako opravdu velmi milován. A beru si na něj opět tenhle ten štětec od MACu, který mám tak ráda, něco na něm je. Dokáže ten bronzer prostě rozmazat fakt pěkně. Když bronzuju, tak na ten štětec netlačím a vlastně se snažím využívat všechny plochy, které ten štětec má. Na tváře si beru tuhle krásnou Exposed Cheek Palette od značky NARS a to je právě ta, o které jsem mluvila v tom posledním článku s líčením, že má takovou gelovou pudrovou konzistenci, mám ji hrozně ráda, tady je i naprosto boží rozjasňovač a jak moc ji miluju, si myslím, že je na ní i vidět a vezmu si tyhle ty dva odstíny. Protože mám teda teďka na sobě hodně bronzru, ale přijde mi, že by to sneslo ještě maličko kontury, tak si beru do ruky tuhle tu tvářenku Dior. Jak můžete vidět, tak tenhle ten odstín je opravdu taková jakoby studená hnědá. Je to teda odstín 823. A když ho teda nanesete opravdu hodně lehce, tak on vám udělá hrozně pěknou konturu.
se štětcem se teda příliš nerozmachuju, držím vlastně tu tvářenku opravdu jenom v místech, kdyby měl být hypoteticky stín lícní kosti. A tahle technika vlastně dodá tomu líčení hloubku. Tímhle odstínem vlastně vykonturuju i nos. Já se tím štětcem vlastně téměř nedotýkám a nabírám toho produktu opravdu málo. Právě proto, aby to udělalo efekt stínu a ne fleky. No a samozřejmě nemůžeme zapomenout na moji druhou bradu. Teď se teda ještě jednou přiblížím a vrhneme se na obočí. Já si beru do ruky Precisely My Brow Pencil v odstínu 2 a první teda vyčešu obočí a pak začnu dokreslovat. Brow Setter od Benefitu, který má takový zajímavý kartáček a já jsem si ho teďka v poslední době opravdu hodně oblíbila právě díky tomu placatému kartáčku. První vlastně nanášíte ten gel tou plochou a opravdu to jakoby uhlazujete a teprve potom se češe tím kartáčkem. A já musím teda říct, že ten výsledek mi přijde úplně skvělej. Rozjasňovač nanáším na setting spray proto, aby byl výraznější, ale počkám, až chvilinku zaschne. Teď už je teda na řadě řasenka a já si beru tuhle La Revolution od Chanelu. Rozhodně dělá krásný ty řasy, to jako neříkám, že ne, ale Hourglass Caution a nebo Tom Ford Emotion Proof dělají podle mě ty řasy hezčí. A ještě o kousek líp držej. Dám si tenhle Natural Lip Perfector, který je v odstínu 16, což je taková krásná přirozená nude. A kromě toho, že božsky voní a je takový sladionkej, tak i krásně právě ty hydratuje, což je přesně to, co já dneska potřebuju. Co se týče produktu, který jsem použila, tak já začnu tímhle hydratačním make-upem od Fenty. Trošku oxiduje, jinak ale ten finish, který dělá, je podle mě fakt pěkný. Já si myslím, že to můžete i vy vidět. Nezvýrazňuje nic, co zvýrazněný být nemá. A i když hned po nanesení to ještě není úplně top, tak v momentě, kdy on vlastně začne jakoby hydratovat, tak vypadá na té pleti fakt krásně a přirozeně a leskne se i skrz ten pudr. Takže pokud máte masnou pleť nebo vám vadí ten glowy efekt, tak tohle určitě nebude pro vás. Já jsem s tím teda opravdu hodně spokojená. Zbytek věcí, které jsem recenzovala, už vlastně ode mě znáte, takže asi je zbytečný o tom mluvit. Takže já se teďka teda vrhnu na tuhle tu krásnou paletku od Tati. Jednotlivý ty stíny nemají vlastní název, vždycky tady máte Color Story, to jsou ty sloupce, tohle je třeba Color Story Memory, tohle je Color Story Ritual a potom máte vlastně finishe, takže vy můžete mít třeba tady ta matná hnědá je Ritual, matná. Tohle je Memory, matná. Takže to je podle mě dost unikátní styl řazení stínu. Já ve skutečnosti ani ty názvy těch stínů nepotřebuju. Vytvoříte s ní velké množství neutrálních nude líčení. Hlavně pokud se teda budeme držet v tomhle tom jakoby čtverci uprostřed, tak ten si myslím, že je opravdu vyloženě neutrální. Já teda za neutrální považuji i tenhle ten vínový sloupec, ale vím, že tohle už je pro spoustu z vás výraznější barva. A díky tomuhle tomu řazení a těm vlastně barevným color story máte neskutečné množství looků, který s touhle paletkou budete moct udělat. Nebudou se podle mě moc opakovat, když samozřejmě nebudete chtít. Nicméně, teďka teda abych nějak shrnula negativa. Ta paletka práší a práší hodně, přirovnala bych to například ke stínům Anastasia Beverly Hills. Některé ty stíny opadávají při aplikaci pod oči, to jste mohli vidět, jsme zdou v pohodě. A kromě teda opadávání jsem našla ještě jedno negativum a to se týká těch sequin matných stínů, ve kterých jsou třpitky. Já bych totiž chtěla, aby ty třpitky byly hodně vidět ve všech. Tati ve videu se Scottem Barnesem teďka v tom posledním říkala, že vlastně některé ty odstíny jsou udělané tak, aby jakoby to nebylo vidět na první pohled ty třpitky a že se to má objevit třeba na přímém sluníčku nebo na umělém světle, jako takovej lehkej třpitivej nádech. Já bych si představovala, aby třeba konkrétně tenhle
Sequin Aura odstín, který má ty růžový a zlatý třpytky, byl vidět na víčku líp, protože mně přijde, že ty třpytky se neukazují ani pod tím umělým světlem. Naopak, pozitiva samozřejmě, ty stíny jsou všechny nádherně pigmentované. Ty metalický nejsou zase až tak metalický a nejsou to takový ty metalický lesklý jako blázen, je to spíš takový jakoby jemnej metalický efekt na tom víčku, kdežto vlastně těhle pět odstínů podle mě zvládne nosit i osoba, která nechce zase až tak výrazný líčení. No a pokud někdo na to výrazný líčení má náladu, tak to samozřejmě můžete okořenit tady tou vrchní řadou těch glitrových stínů. Všechny ty stíny se perfektně nanášejí štětcema, neměla jsem absolutně žádný problém, skvěle se nanášejí i prstama. Pigmentace u všech stínů je naprosto báječná, jak říkám, ty metalický nejsou zas až tak metalický, ale jakoby co se týče té samotné pigmentace, tak to je podle mě v pořádku. Co se týče těch sequin stínů, teda tak nejslabší je rozhodně ta aura, kde ty třpytky nejsou vidět skoro vůbec. Jinak jsou ty odstíny hezký a třeba dávala jsem si pár dní zpátky sud ten sequin odstín přes celý víčko a tam se ty třpytky ukázaly. Chce to moc neblendit, protože čím víc blendíte, tak tím víc si vlastně ty třpytky jakoby setřete, takže spíš blendit míň, pokud chcete, aby byly vidět. A úplně nádherný je právě tenhle ten odstín Poet, ve kterým jsou ty fialový, to mi přijde naprosto božský. Takže můj verdikt, pokud vám obecně nevadí, že paletky prášej, že trošku víc opadávají, protože jsou měkce slisovaný a hodně pigmentovaný, tak kvalita těchto stínů je jinak naprosto vynikající. Výborně se mi s nima pracuje a co teda musím jako ultra pochválit, tak je jejich schopnost se rozmazat dostracená. Ty matné stíny, což se teda vlastně týká té matné řady i té sequin řady, protože ty sequin jsou v podstatě matné stíny se třpytkama, rozmazávají se v podstatě sami. Myslím si, že i pokud nemáte drahý štětce, pokud máte nějaký obyčejnější, který většinou blendí trošku hůř, tak s tímhle s tím nebudete mít problém ani s levnýma štětcema, což je za mě úplně super. A pozitivně mě překvapily i ty třpytky, které jdou naprosto bez problémů nanášet i štětcem, pokud nemáte rádi nanášení prstama. Celá tahle ta paletka rozhodně doporučuji, jsem strašně ráda, že jsem si ji koupila, že jsem mohla podpořit taty. A ta paletka podle mě stojí za každou korunu. Takže mě už teďka nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit. Rozhodně mi dolů do komentářů napište, jak se vám líbí tohle líčení, jestli se vám líbí tato paletka, nebo jestli si ji plánujete pořídit, nebo dokonce vám ji přinese Ježíšek. Taky mi nezapomeňte dát like na tohle video, pokud se vám líbilo, a určitě budu ráda i za váš odběr. Nic o zvonečku vám tady říkat nebudu, protože stejně svoje každý video hlásím na Instagramu, Facebooku a na mém blogu je vždycky k tomu aspoň mini článek, kde jsou třeba swatche. To je i tenhle případ, jestli chcete vidět všechny swatche na umělém světle i na denním světle týhletý paletky, tak se určitě koukněte na můj blog. Teď je teda 11.07. A to už je teda všechno a vy se teďka můžete podívat, jak vlastně ten make-up vypadal v průběhu dne. Takže ahoj, já se vám hlásím, teď je něco málo po 16:00, takže mám make-up na sobě, pokud dobře počítám, snad jo, 17:00. Takže jsem vám jenom chtěla ukázat, jak vypadá. Já si tady na to teda vezmu zrcátko, abych i já viděla, jak vypadá. Protože jsem editovala, tak jsem si vyndala čočky, nasadila jsem si brýle, takže tady mám samozřejmě obtisklý pasičky od brýlí. To taky nehodnotím nějak negativně, to si teďka opravím, jenom jsem vám to chtěla ukázat. A vlastně takhle ten make-up vypadá po 17:00. Myslím si, že všechno krásně drží, včetně očí, nemám vlastně vůbec s ničím problém. Make-up není nikde sražený, není usazený nikde ve vrázkách, já doufám, že to dobře uvidíte. Jediný, co samozřejmě už nemám, tak je tenhle ten balzámek od Clarins. Což teda asi není nic překvapivého, nepředpokládala jsem, že by vydržel 17:00. Takže krásný večer. Teďka zrovna je 19:02, takže já mám v tuhle chvíli make-up asi 20:00, což je taková ta běžná klasická doba a říkala jsem si, že se na to společně podíváme, takže já vás teďka přiblížím. Co musím rozhodně pochválit, je ten make-up. Ten podle mě 20:00 je hydratační, ono to je i vidět. Tak, tady jsem se opírala, když jsem editovala, ale jinak ten zbytek toho obličeje mi přijde fakt jakože úplně top. Ten make-up podle mě vydrží ještě další ty 3-4 hodky s naprostým klidem. Za mě je tohle naprostá paráda, já samozřejmě nečekám, že ten make-up nebude jevit absolutně žádný známky o nošení, je to tam trošku vidět, s tím jsem naprosto v pohodě. Co se týče stínů, tak já musím říct, že teda za mě úplně super. Nepřijde mi, že by se nějak ztrácela intenzita, ty třpytky pořád drží. Mám tady pár třpytek, ale popravdě já si myslím, že to je ještě z té aplikace, protože já jsem to jako neoprašovala nějak extra důkladně. Já bych řekla, že na tom glitter glue od Too Faced a ještě zastříkaný tím setting sprayem
ty glittery normálně držej. Jako jestli nějaký opadávají, tak úplně minimálně. Tady koukám, že jsem si setřela make-up. To je vidět, protože jsem nosila brýle, když jsem editovala. Takže za mě ta výdrž těch stínů úplně super, 8 hodin. Naprosto bez problému. A já nevím, jestli to uvidíte, ale co se týče řasenky, tak já ji mám obtisklou, takže mě pod obočím na obou očích můžete vidět, že mám tmavší fleky, které jsou právě z té Chanel řasenky. Já už jsem ji párkrát na sobě měla, takže já jsem věděla, že to dělá, ale chtěla jsem vám to ukázat takhle na video, takže ačkoliv dělá docela pěkný ten objem a moc se mi líbí ten kartáček a moc mi sedí, tak za mě teda ta Chanel řasenka asi nic moc, no. To je teda pro tuhle chvíli všechno a vy vlastně hned teďka v zápětí uvidíte, jak ten make-up vypadal těsně předtím, než jsem se šla večer odlíčit. Poslední vstup tohohle videa, teďka je něco málo po 10, já jsem se začala líčit asi v 9, takže mám make-up nějakých cca 13 hodin. Jako první zhodnotím hvězdu dnešního videa, což jsou vlastně stíny Tati Beauty Texture Neutrals Volume 1. No a já musím říct, že podle mě ty stíny vydržely naprosto skvěle. Ty třpytky ani nějak extra neopadaly víc, je to prostě tím, že pod tím mám glitter glue a ještě jsem to zafixovala tím setting sprayem. Ty stíny se nějak extra nestrácej, mám je samozřejmě trochu setřený tady a tady, protože si často sahám do očí, protože nosím kontaktní čočky, což si myslím, že je ten hlavní problém, jinak držej skvěle. Mám ty stíny nepatrně slitý tady vepředu, ale jakože fakt nepatrně, ale taky a často dělám tohle. A já si myslím, že to tomu moc teda nepomohlo. Co se týče tvářenky, ta už moc není, no to tak prostě bývá, že ta zmizí jako první. Bronzer a rozjasňovač se drží, ale už samozřejmě mají to nejlepší. Za sebou ten make-up už je samozřejmě onošený, mám ho na sobě 13 hodin. No a ještě v rychlosti zmíním řasenku, protože tu mám teda vyloženě rozmazanou pod obočím na obou očích, takže za mě teda bohužel, protože třeba Hourglass Caution nebo Emotion Proof o Tom Ford se neobtiskává. Jinak jsem celkově s dnešním líčením fakt spokojená, jsem opravdu hodně spokojená s tím hydratačním Fenty make-upem, protože je opravdu hydratační a zároveň má takhle slušnou výdrž, jako tak je to za mě podle mě super. Stíny to též, ty stíny vypadají pořád reprezentativně a kdybych si jenom trochu vzala nějaký metalický stín a dala si ho dopředu na to víčko, tak vypadají podle mě jako nový. Obočí zůstalo netknutý celý den, ale to není vlastně žádný překvapení, Benefit má velmi kvalitní produkty na obočí, takže s tím jsem spokojená. A já už se teda s váma tady na tom místě definitivně rozloučím. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Opět poprosím, pokud se vám líbilo, dejte mu like, můžete mi dát odběr, můžete mě sledovat na mém Instagramu. Já budu samozřejmě moc ráda. No a já vám už jinak přeju krásný den. Ale dám si tenhle Natural Lip Comfort. Cože? Jdi do vola. Ano, prosím. Jasně, jsem doma. Já a mohla bych zaplatit kartou, prosím. Určitě. Super, děkuju, zatím. Tak jo, a jak můžete vidět, tak on je opravdu takový. Po 375. mi vypadl z paletky šteteček. Podívejte se, kdo mě tady přišel navštívit a má odřenej nos? Ne. Ježíš, co to tady je za kočičku? Ahoj. Tak si utíkej rád.